Vlasák. Bednář vyhazuje, ale jenom k Smrekovi. Poslední sekundy. Smrek zakopl teď na modré čáře, ale ještě Vlasák může. Straka vyrovnává! Straka vyrovnává v poslední sekundě. To je neuvěřitelné. Plzeň vyrovnává na 5-5. Bylo to opravdu v poslední vteřině a budeme určitě vidět, jestli ten na čas... hodinách bylo 19:59. Ano, 59, ano. Tak zdá se, že hokejový bůh má s touhle sérií ještě nějaké plány. Rozhodčí Mikula dostal velice rychlou radu a branku uznává. Tenhle zápas bude pokračovat v prodloužení po gólu Martina Straky. V poslední sekundě, kdy bylo možné zachránit Plzeň a prodloužit nejméně tento zápas. To byl takzvaný horor. Tak to je něco neuvěřitelného. Ve chvíli, kdy Smrek upadl na modré čáře, už se zdálo, že tím definitivně skončily šance Lasselsbergeru. To bylo tak 5-6 vteřin před koncem. Najednou se puk dostal k Vlasákovi. Tam prošlo několik přihrávek, nikdo se neukvapil. Tady to uvidíme ještě jednou. Vlasák se neukvapil, viděl Straku a ten lehce přestřelil Nerudův beton. To je neskutečné, to jsem ještě neviděl. Tady už bylo zdánlivě všechno jasné. Bednář vyrazil, potom někdo musel chybět před brankou, tam byl Straka. Vlastně obklopení dvou spoluhráčů, jenom dva slávisté. Jeden z těch bránících hráčů tam chyběl, ano. Ale právě to jsme říkali, to je umění toho hráče. Martin Straka si ten puk zpracoval a pak přes ten beton tu branku dal. To je umění těch hráčů. Plzeň vyrovnává na 5-5 a zápas se bude